odvolání předsedkyně kontrolního výboru paní Květiny Miškové. A chtěli bychom, aby tento bod byl zařazen před bodem číslo 3. Pane starosto, já odpovím jednou větou. Kolegyně Krajíčková v klubu zastupitelů za ČSSD ztratila politickou důvěru a nemá politickou podporu. Jeden takový krátký dotaz je všem zastupitelům. Mají prosím zastupitelé podklady k tomu, aby mohli odpovědně rozhodovat o odvolání nebo ne, to znamená. Mají to, co tady říkal pan Fabián, mají takové podklady nebo ne, jestli nemají, tak nemají o čem hlasovat. Tady to volbě prohlašuji za zmatečný a prosím o nové hlasování. Stejně jako to bylo na začátku, kolegyně Klacákové, kde jsem přemáčkla, tak každý člen ze zastupitelů má právo se vyjádřit svobodně a projevit svoji vůli. To znamená, z tohoto titulu vyhlašuji tuto volbu za zmatečnou a prosím o nové hlasovací lístky. Ne, já, pane starosto, s tímto nemohu souhlasit, neboť znova říkám, tady je orgán k tomu zastupitelstvem prostě určen. Já jsem ještě nevyhlásil výsledek toho hlasování, to znamená, aby to procedurálně bylo v pořádku, tak je potřeba, aby tento výsledek prostě byl prostě vyhlášen a o tom, jestli prostě ta volba je zmatečná, zmanipulovaná, nebo nevím, co ještě, který přívlastek bych k tomu dal, tak od toho je tady orgán, který zastupitelstvem byl pro tento účel prostě stanoven a byli jsme zvoleni. Takže něco jiného je nějaké hlasování aklamací. Já chápu, že třeba ten výsledek se někomu nemůže líbit, nebo nemusí líbit, ale prosím, prostě vyčkejme prostě na vyhlášení výsledku prostě tohoto aktu, tedy návrhu na odvolání paní Krajíčkové. Takže když dovolíte, vážení kolegové, zastupitelé, starosto, volební a návrhová komise, jak si spočítala hlasovací lístky a já s dovolením teď vyhlásím tu volbu, výsledek té volby, která proběhla. Bylo... Já, promiňte, pane předsedo, já se chci zeptat, zda který středem zastupitelstva spolupil do své hlasování nebo nespolupil. Pane starosto, samozřejmě, já bych to v zápětí uvedl. Ale pak, když zpochybnil někdo a pokud já mám informace, nebyl to jeden zastupitel, tak není to potřeba vyhlašovat výsledky zmateční volby, je zapotřeba vyhlásit, zapotřebí vyhlásit zmateční volbu a volbu opakovat. Je to samozřejmě váš názor, já si myslím, že by to mělo být v opačném pořadí, to znamená vyhlásit ten výsledek volby a potom případně, jak si vážení členové zastupitelstva, kteří mají pocit, že to nepochopili nebo že projevili svoji vůli špatně, tak se jak si přihlásí. Já už tady seznam prostě mám, ale poprosil bych, abych mohl za orgán, který k tomu byl určen, zvolen, abychom mohli vyhlásit prostě výsledek té volby, neboť členové prostě volební a návrhové komise neměli jaksi k tomuto výsledku žádných prostě připomínek. Já tedy promiňte, pane předsedo, jestli mě uniká systém, protože kdykoliv jakékoliv hlasování je elektronické, nějaký ze zastupitelů se ozve, volba se přerušuje, ruší, prohlašuje se za zmatečný, tak toto je uvedeno a volba se opakuje bez jakéhokoliv vyhlášení výsledku, protože to je zavádějící přece vyhlašovat výsledek zmateční volby. Já nerozumím principu vyhlášení výsledku zmateční volby, ta volba neexistuje. To je přece princip zmateční volby. Pane starosto, aby ta volba podle mého názoru mohla být jaksi prohlášená za zmatečnou, tak krok číslo 1 je to vyhlášení. A potom, jak si to budete prostě plénum, to bude zpochybňovat. Ne, pane kolego, já si dovolím tvrdit, že pakliže nějaký ze zastupitelů projeví svou vůli
nebo před vyhlášením volby a řekne, že volil, že nepochopil volební systém v tomto případě, nebo systém platnosti volebního lístku, tak tato volba se stává zmatečná a v tu chvíli ta volba je neplatná, neexistuje. Já jsem přesvědčený o tom, že ty námitky jaksi mohou přicházet v okamžiku, kdy jaksi bude ta volba řádným způsobem prostě vyhlášena. To znamená vyhlášen ten výsledek té volby. No tak vy máte na to takový názor, promiňte, já na to mám prostě názor prostě jiný. A tady znova říkám, je orgán k tomuto účelu prostě postaven, zvolen a členové prostě tohoto orgánu se shodli na výsledku, který tady mám zapsaný. To znamená, já vás velmi zdvořile žádám, abyste mě umožnil jak si přečíst výsledek té volby a potom samozřejmě plénum na základě jistých prostě připomínek vážených členů prostě zastupitelstva samozřejmě může jak si tu volbu prostě zpochybnit. Já jako nechápu, proč jak si se tomu jak si bráníme. Pane starosto, měl bych tedy dotaz. Pokud jste to zjistil před sčítání volebních lístků, prostě tedy to v tu chvíli nezastavil, aby se to nedopočítalo. A druhou otázku bych měl, když jste to viděl tedy před uzavřením, tak jak jste mohl vidět, když jste ty volební lístky neviděl? Která byla příčinou vašeho odvolání? Příčinou, skutečnou příčinou byla naše osobní averze s kolegou Fabiánem, který se v září minulého roku podobným způsobem stal místo mě předsedou klubu a teď měl záměr se stát i předsedou kontrolního výboru. Nakonec tedy kandiduje kolega Kopecký. Jak dlouho jste tu funkci vykonávala předsedkyně kontrolního výboru? Já jsem v kontrolním výboru jsem nejdřív byla jako řadová členka. Jsem v roku 1998 a od roku 2002 jsem byla předsedkyní, nejdřív neuvolněnou, protože tehdy jsem měla malé dítě, tak bych ani nemohla pracovat v uvolněné funkci. A teď vlastně čtvrtým rokem jsem byla ve funkci uvolněné a musím říct, že to mi umožnilo se té práci věnovat do hloubky a doopravdy, vzhledem k tomu, že mě bavila, jsem se snažila pomáhat tady na tom úseku lidem, protože ke mně chodili lidi víceméně, už byli v krajní mezní situaci, nevěděli si rady, tak přišli na kontrolní výbor, někdy skoro jako k poslední instanci a pokud jsem jenom trochu dokázala pomoct, tak jsem pomohla. Můžete uvést nějaké příklady? Byly to třeba lidi, kteří měli potíže s výměnou bytu, nebo vůbec takové ve styku jsou tady s úředníky a často se jednalo o nedorozumění. Velmi často jsem doprovázela lidi na sociální péči a bylo to spíš z toho důvodu, že sami neměli informace, nevěděli, jak se opatřit. Přišli za mnou, spojila jsem se tady s některým úsekem příslušným a už jsme to potom dohodli dál. Kromě toho jsme v kontrolním výboru, že na některé hospodářské věci, třeba známá kauza Pudy. A teď v poslední době jsme se zabývali vlastně velmi krátce, ale intenzivně Antonínskou 8, kde dochází k tomu, že jeden z nájemníků tam své volně usurpuje tento dům a vyhrožuje nájemníku. Za vaše odvolání hlasovali i zastupitelé za ODS, kteří by měli být údajně vašimi rivali. Jaký je váš názor? No, bylo to ve druhé volbě a z největší pravděpodobností tam došlo k nějakým politickým dohodám, protože ta první volba ta nevyšla v můj neprospěch, ale byla prohlášena za zmatečnou a volilo se znovu potom a podle nějakého jiného režimu. Já nemůžu mluvit za kolegy z ODS.